Praha, konkrétně Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky, se letos stala hostujícím místem pro konferenci krajanů. Uskutečnila se 12. září pod záštitou předsedkyně Poslanecké sněmovny Markéty Pekarové Adamové a ministra zahraničí Jana Lipavského. Já jsem v 90. letech žil v Británii, přišel jsem tam v roce 91, zdržel jsem se tam 7 let, narodili se mi tam 2 děti, založil jsem tam rodinu, měl jsem zajímavou práci v zahraničním vysílání BBC. No a tam se člověk automaticky dostane do té české komunity. Viděl jsem, že tam funguje řada spolků, fungoval tam Sokol, Společnost pro vědy a umění, některé další. Tak jsem se tak nějak přirozeně o to začal zajímat, s těmi lidmi jsem začal mluvit, co člověk, to příběh a prostě tak nějak mě to pohltilo, to prostředí. A od té doby, před těmi 30 lety se těmi krajany zabývám, jezdím za nimi, pořádám akce, jako je tato konference a prostě baví mě to. Zorganizovat podobnou celodenní konferenci, včetně večerní zábavy a vzdělávacího programu následující den, je pro jednoho člověka jistě náročný úkol. Je to tak jako zhruba intenzivní měsíční práce, protože hledáme partnery. Tím partnerem je zpravidla instituce, ve které se to zasedání nebo to jednání koná, takže v minulosti to byla Univerzita Karlova, Národní muzeum, Senát, teď jsme v Poslanecké sněmovně, čemuž jsem rád, jsme tady letos poprvé, takže to je jeden partner, pak tam musíte získat nějakou skupinu lidí, které se touto problematikou zabývají a které jsem získal tady, pana poslance Bělora, jeho asistentky a několik dalších poslanců. No a potom je to na nás, abychom dali dohromady ten program. Řada lidí se o to, z těch účastníků se o to zajímá předem, mě píší zpravidla e-mailem nebo volají, jestli, že mají zajímavé téma, návrh a já z toho krystalizuje ten program, který je teda velice pestrý. A je to tak jako měsíční zhruba, i když začínám vlastně už někdy v květnu, v červnu, tak ten poslední měsíc, čili konec prázdnin, je to docela intenzivní několika týdenní práce. Dojem mám výborný, protože účast je veliká. Také jsme měli vlastně do jisté míry, bych řekl, reprezentativní úvod. Přišla paní předsedkyně sněmovny, což je samozřejmě důležité, protože to jaksi podtrhává důležitost konference tohoto typu. Podtrhuje to vlastně také důležitost té krajanské agendy vlastně v rámci parlamentu. Také jsme tady měli zastoupení Senát, tady pan Černík, je předseda krajanské komise Senátu a já se s mojí maličkostí se snažím taky tady zastupovat vlastně krajanskou agendu, protože jsem předseda toho podvýboru pro krajany v rámci Poslanecké sněmovny. Máme tady po jednom účastníku z Izraele, což jsme nikdy neměli na těchto setkáních. Máme tady účastnici z Jižní Afriky, z Jihoafrické republiky. A potom z takových zemí, jako jsou Spojené státy nebo jako je Kanada. A samozřejmě ten hlavní objem je z evropských zemí, hlavně z německy mluvících zemí, kde žije nejvíc krajanů v uvozovkách, ale i z té východní Evropy, třeba jako je Chorvatsko. Libuše Stráníková věnovala svoji přednášku československo-srbsko-slovinské spisovatelce Žofii Kvarkové. Autorka už v roce 2017 napsala dizertační práci, která se obecně zabývala jazykovou biografií a sociálními sítěmi české národnostní menšiny v Chorvatsku. Přednáška Vlasty Lazu se zase týkala rumunského Banátu. V kopcích nad Dunajem na úpetí Karpat leží od začátku 19. století 6 českých vesnic. Dodnes se zde udržel jazyk a kultura a pravidelně se tam každoročně pořádá folklorní hudební festival. Zdeněk Hanzo poreferoval o současné situaci Sokola v Rakousku. Připomeňme jen, že Sokol se od roku 1862 díky svým liberálním myšlenkám a podpoře zdravého životního stylu rozšířil z Čech do celého světa. Světový svaz sokolstva stále zahrnuje organizace z 15 zemí světa. David Vápeník nás provedl Vídní a v obraze představil mnohé kulturní a historické památky, o kterých jsme netušili, že mají český původ. Hlavním příspěvkem dopoledne byla ale současná problematika válečné Ukrajiny a ukrajinských Čechů tam žijících.
ta Ukrajina to je téma dne, tak zase náhoda tomu chtěla, že jsem se potkal s lidmi z tohoto spolku, který byl založen nedávno v České republice a jsou to lidi českého původu, Ukrajinci, kteří hlavně žijí v té východní části Ukrajiny, to znamená v blízkosti bojové linie a ty samozřejmě z mnoha důvodů odcházejí z té oblasti a hledají nový život tady. Teď se začali organizovat, mají spolek, mají různé problémy, ale v celku jsou tu spokojeni, tak myslím, že je to na dobré cestě. My tady zkrátka o něčem diskutujeme, potom to je na webu, jsou z toho nějaké výstupy a protože zpravidla bývají našimi účastníky i poslanci, senátoři, lidé z politiky, lidé vlivní zkrátka, tak si odsud ty témata odnášejí a například o té korespondenční volbě, která konečně prošla, no tak o té my debatujeme na těch našich konferencích opravdu 20 let, takže to už bylo tak trošku s křížkem po funuse, ale zaplať pánbůh za to. No a takže oni si odsud odnášejí témata, my je někdy oslovíme sami, nebo někteří krajani, nebo některé spolky a v tom dobrém slova smyslu lobujeme za zájmy krajanů v České republice. A jaké by to bylo setkání krajanů bez příspěvku týkajícího se českých škol bez hranic? Iva Jirovská pojala tentokrát přednášku spíše legislativně, ale my si můžeme připomenout, že české školy působí podobně jako Sokol téměř po celém světě a Ministerstvo zahraničních věcí České republiky vidí v rozšiřování této aktivity nejlepší způsob, jak udržet český jazyk v zahraničí i mezi mladou generací. Loni v květnu se konala konference severoamerického kontinentu v Torontu a poté 17. celosvětová konference v Praze v srpnu. Nesmíme zapomenout, že letošní setkání krajanů se konalo 3 týdny před parlamentními volbami, takže příspěvek Dagmar Strakové se týkal korespondenční volby. Určitě se všichni radujeme z toho, že se po asi 20letém úsilí zavedla korespondenční volba. Je to určitým způsobem ruka podaná státem všem Čechům a českým občanům, teda zejména, kteří žijí nebo působí v zahraničí. Samozřejmě těch dalších, řekněme, legislativních nedostatků, možná i ekonomických, je před námi ještě k řešení poměrně hodně. Byla tady zmíněna třeba důležitost další posílení podpory českých škol ve světě. Systém, který funguje velmi hezky, ale bylo by dobré, kdyby mohl být ještě silnějším. A pochopitelně jsme tady zaslechli určité stesky, třeba krajanů z Ukrajiny, kteří mají problém vlastně s návratem do vlasti, kde trošku český úřední šiml nemyslí na to, že může nastat situace, že ukrajinští Češi, když pod tlakem válečných událostí utečou do České republiky, tak mají vlastně právně a ekonomicky složitější postavení než Ukrajinci, kteří uprchnou do České republiky. No a můj osobní takový jako stesk je, že jsme nestihli v rámci toho vlastně končícího volebního období opravit některé nedostatky zákona o občanství. Tam jsou také určité mezery, které samozřejmě bolestně doléhají na několik set, možná tisíců českých rodin. To jsou věci, které zůstávají pořád velkou výzvou jak pro poslaneckou sněmovnu, tak pro Senát. Na druhé straně si myslím, že se ten přístup české společnosti k krajanství modernizuje. Je to možná dáno také tím, že i to samotné slovo krajan nabývá trochu jiných konotací. Když se dříve mluvilo o krajanech, tak jsme měli představu nějakých folklorních spolků v Rakousku nebo v Nebrase ve Spojených státech, ale dneska vlastně po roce 89 odešlo do světa mnoho českých lidí už de facto dobrovolně za prací, za studiem a tak dále, takže za podnikáním také, takže ta česká diaspora se strukturálně mění a jsou to vlastně jako 4-5 generací moderních Čechů, kteří jsou ve světě a je potřeba citlivě přistupovat ke všem těm historickým vrstvám, ale vlastně se nám to krajanství modernizuje, což je vlastně do jisté míry dobře, protože já mám radost toho, že Češi vyrážejí do světa, protože nejhorší je zápecnictví. Odpoledne proběhla i prezentace naší televize Nová vize, kdy jsme přítomným promítli video o 20 letech působení naší televize v Ontariu, Britské Kolumbii, okolí Prahy a teď už i v Albertě.
Setkala se s velkým ohlasem a my věříme i v další podporu Ministerstva zahraničních věcí České republiky, hlavně pokud se týká propagace naší práce v České republice. Jakékoliv české médium, které je mimo Českou republiku, už i kvůli dosahu českých médií, které prostě dneska je sice internet, ale většinu televizních programů z Česka nelze ve světě sledovat, tak je to určitě věc dobrá i z hlediska jazykového, i teda z hlediska obsahového, aby lidi v zahraničí něco stmelovalo a měli k čemu se upnout. Za námi proběhla ještě jedna videoprojekce. Martina Fialková představila projekt České kořeny. V rámci něhož vytvořila několik dokumentů o krajanech po světě. Ty z Evropy uvidíte brzy v naší televizi. Ke konferenci byla také připojena doprovodná panelová putovní výstava Jiřího Králíka, zobrazující život našich krajanů v Belgii a Lucembursku. Příští rok připravuje v rámci programu Kulturní dědictví UNESCO projekt představující Gruzii, Irsko, Mexiko a Kanadu. Panel o Kanadě bude obsahovat přehled stoletého kulturního českého dědictví v této zemi, včetně všech důležitých organizací a významných osobností. Nová vize se bude na projektu podílet. Těch vln české emigrace bylo mnoho, je to vlastně součást těch našich zejména bohužel moderních dějin, i když můžeme mluvit také o emigraci třeba po bělohorské, ale samozřejmě 20. století přineslo vlastně 3 nebo dokonce 4 vlny emigrace a česká a slovenská emigrace samozřejmě sehrály také významnou roli vlastně v návratu demokracie do, řekl bych, českých zemí, protože československá emigrace za první světové války, za druhé světové války, emigrace po roce 48 a roce 68 rozhodně mají velkou zásluhu na tom, že demokracie se mohla vrátit a že můžeme žít ve svobodném státě. Dnes ten přístup, ten přínos vidím hlavně v tom, že jsou to skutečně jako ambasadoři češství, a ať už ve smyslu národním, nebo ve smyslu státním, kteří reprezentují Českou republiku a český národ ve světě a jsou také zdrojem jaksi zpětné vazby, že nám poskytují informace o tom, co se děje ve světě, viděno českýma očima. Mnozí lidi, kteří jezdí na ty konference, už patří mezi mé známé, některé jsem dokonce navštívil, čili je to v té oblasti těch sociálních vztahů. Je to příjemná záležitost a určitá satisfakce je i už na té politické trochu rovině, že některé ty požadavky těch krajanů se podařilo vtělit do českých zákonů u témat, jako je nabývání majetku, nabývání občanství, teď ta korespondenční volba a budou i jiné věci, další, které jsou na cestě, které tady právě teď na této konferenci debatujeme. Takže to je samozřejmě taky určitá satisfakce. No a hlavně já se snažím, aby ta naše setkání byla takovou otevřenou platformou, jak pro ty zahraniční Čechy, aby oni sami mezi sebou se poznali. Máme tady pestrou skladbu a rozhodně krajanka z Jižní Afriky neví o tom, co dělají sokolové ve Švýcarsku například, nebo vy v Kanadě. Tak je to taková platforma pro výměnu názorů mezi nimi, ale i mezi tou druhou stranou Čechy doma. My říkáme, to jsou Češi doma, to jsou Češi ve světě, tak se tady potkávají i s Čechy doma takzvaně a i oni si mají co říct, protože těch bariér mezi těmi zahraničními Čechy a těmi Čechy tady doma, ne že by byly nějak dramatické a velké, jako byly po sametové revoluci. Už je to lepší, ale existují stále a není vlastně jiná platforma, nebo já ji neznám, kde tyto dvě skupiny lidí se mohou potkat a volně mezi sebou debatovat.